Stasi, vítám vás u dalšího dílu s pokračováním. A vlastně se mi nepadlo za to již udělat, takže jsem to musel udělat bez toho. A ukazujem ty auta teda, nebo co jsem si koupil z toho kutu. Koupil jsem si jednu kukali to na tady tohohle. Tak jsem ho měl. Takže já mám trošku nějaký ten, nevím, jak to můžu říct. Ale prostě, potom jsem si kdyby koupil ty kartičky na něho, jo. A vlastně, on je fakt hodně dobrý, protože jsem má tolik. Já už jsem ho trošku, už jsem ho jednou vylopřil. A vlastně, jdeme si zahrát s ním závod. Kdyby, jo no. Jdeme si s tímhle zahazávo. Počkat. A dokonce. Tak, jdeme na věc. Lidi. Jdeme na věc. Tak. Tak. Ale mám se zavolat. Tak, si to přidáme. Tak. A aspoň ves. Tak, a jdeme na věc. Trošku máme další level. Takže to je dobře. Tak lidi, to je dobře, že budeme mít další level. Zase mám za chvilku. A lidi ještě chci žít a nový level. Tu přichází nový level. Tak, to je dobře. Tak, jdeme na další dávat. Zase teď mám dělat ty závody, protože jsem další a další levely. Tak, jdeme na to. Dlouhé, ale dojedem do té sedmičky a asi se s vámi budu teda loučit, až dojdu do té sedmičky, protože mám tady nějakou práci ještě, takže se nedivte. Musím ještě něco udělat tady.
Co? No, co on będzie powiadał? Nice. Tak, ještě kolik? A on zbýval toho? Akorát 3. Nice. A možná stihnem aj ten nový hlava, ale asi ne. Protože on zbýval 800. No, no nic, říkám nic. Tak, už je to hnedka bezplatné. Tak už je to bezplatné. Já tak. O, to už je set. Nice. Tak. Tak. Abyste věděli, tak goldy si necháme už na příští. Na nějaké době video opening. Takže mám to okolo, když... Tak máme to poslední a už budu loči, dám nějaký upgrade těch aut a tak. Protože hlavně tady tohle, takže to budeme hodně musel vylepšovat, protože kdyby náhodou. A jdeme na to. Tak. A já jsem to vidím. 5:15, a my máme kolik? Co to máme? No tak tady někdo přišel jenom. A my tady něco máme, ne? Tak to dáme někoho jiného. A já vím na koho. To je zrovna Doč. Jo.
Jo. Tak. Do. Muszę na niego. Tak. 680, no, to nic moc. Fajnego, no, ale no max. Ty lidi, co to jest, nie ma auto, może to nejde, może to přivat. Nevadí. Pokud máme nějaké ty kůžky. To šetříme. Na další ten opening a lidi. Aha, ale. Tak ještě při... A něco nového. A něco z toho dostanem. O, zrovna auto. Dneska je dostanem a vlastně za půl hodiny vlastně natočím další video. Takže tady jdu. No, udělat to, že... Jdu zajezdit. Vidím. Já se nic dělám, protože potřebuji to. Jeden ten a... Dneska to musím udělat. Vidím. Ale já se zlomil. Protože já musím tam... Tak, jdu na to vyjezdit. Máš lidi? Pokud vám to slyší, tak mám na to. No, to slyšelo. Yes, jí, máme to. Mám tady tohle zvýšilo. Yes. Lidi, kolik to stojí? A co tady máme nového? Aha. Tak nic. Tak to nic. Nic pro mě. No, takže lidi. Já se s váma loučím a zdáje spát a uvidíme se u dalšího dílu. Za půl hodiny. U, to mám v té bedny. Takže, dalec.